Hele, jak mě šikanuje. Vidí to. Co mě šikanuje? Au. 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 Jak se zahýbe, to je zajímavé. Počkej, kde jsi? Děkuju. Jak bylo v Tysi? Počkej, počasí, tak tamhle počasí, bez mráčku, a ty mráčky tam nejsou. Já mám vychutný duše. Já mám to ve vaně. Ty vole. Vidíte ještě jednou, tady, tady. A já. Tak, to je vtipný. A já jenom. Já hráčím. Mávejte do kamery, mávejte. Ona natáčí. Já natáčím. To nevadí, jo. Já se rád takhle křením do kamery. Vendro, jo? Vejde. Tady jsme na této straně. Já to sedí.